She almost drives me crazy. I got a gal named Daisy. She almost drives me crazy. She knows how to love me, yes indeed. Boy, you don't know what you're doing to me. Tootie fruity, oh Rudy. Tootie fruity, woo. Tootie fruity, hey, oh Rudy. Tootie fruity, oh Rudy. Tootie fruity, oh Rudy. Oh, wop, bop, loo, mop, blop, bamboo. Dámy a pánové, pravděpodobně nejkontroverznější hra roku 2016 pro český obecenstvo je konečně tady a hned na začátku se musím k něčemu přiznat. Nikdy jsem nebyl velký fanoušek Mafie, první i druhý díl mám rád a dohrál jsem je několikrát, ale nejsou to pro mě jedny z nejlepších her vůbec, ačkoliv souhlasím s tím, že jednička je u nás skurvená legenda. Nevadí mi absence českého dabingu, naopak si myslím, že to tady bude ku prospěchu, protože velký množství charakterů tady má silný přízvuk a vážně mě nezajímá barva kůže hlavního hrdiny, pokud to nebude nesympatický hovado. Každopádně vás tady zdravím u první části naší nový Let's Play série na hru Mafia 3. Pokud mě ještě neznáte, tak moje jméno je Agraelus a v roce 69 jsem emigroval do České republiky spolu se svým otcem Italem a mojí matkou Němkou, abych tady natáčel videa na YouTube. Tady je pár rychlých informací k celé sérii a pak se do toho pustíme. Hra vyšla na PC se zámkem na 30 FPS, což znamená, že prvních pár videí bude ještě jenom na 30 snímků za sekundu, což je vážně nedostačující pro PC gaming. Nicméně jakmile vyjde patch, tak všechny další videa už budou hezky plynulé na 60 snímků za sekundu. Hra má jenom český titulky, čili byste měli být všichni v pohodě a samozřejmě ji dohraju od začátku až do konce se svým vulgárním komentářem. Přeju příjemnou zábavu. A modern city with traditional southern values. I underestimated how far he was going to go. What he was willing to do. Visit the historic French Ward and enjoy local cuisine at one of our five-star restaurants. Killing them wasn't enough. Lincoln Clay was using them to send a message. Or spend the afternoon in the bayou and take in its natural splendor. Sal Marcano had no idea what he was going to unleash. New Bordeaux. Safe. Family-oriented fun. Make it your next vacation destination. This city survived the War of 1812, the Civil War, and God knows how many hurricanes. But when Lincoln Clay went after the mob, he inflicted more damage than all the wars and hurricanes combined. Lincoln's mother abandoned him in 1947, a couple of years after he was born. His mother, I heard she was Dominican. I always figured his father was white, maybe even Italian. Not that it mattered. Back then, if you looked black, you black. Same as today, I suppose. He stayed at the orphanage until 1958. Now, when did you meet Lincoln Clay? 1966. I was running black ops out of Laos on behalf of the CIA. He was loaned out to me via joint CIA-DOD task force. He was a quiet boy. Good boy. Two Purple Hearts, a Bronze Star, and the Distinguished Service Cross. He served his country with honor and distinction. After the city closed the orphanage, he fell in with Sammy Robinson. Sammy ran the black mob over in Delray Hollow. I can't say I approved, but often colored boys didn't have a lot of options back then. Boys like Lincoln, ones who
been abandoned. They're always looking for a home. Always looking for a place to belong. I think he thought he'd find it in the army. Thing is, once that's lost, you can never get it back again. When he returned from the war, Lincoln ended back up over at Sammy's. Now Sammy owed the Italian mob a whole lot of money, and he needed Lincoln's help. It's a damn shame what happened. It breaks my heart. Still say this is the craziest goddamn thing I ever heard. Using real money to rob the feds. Well, hell, man, not like this is our cash. This all came from Skeletta. Besides, peanuts compared to what we're gonna haul out of there. Is everything we need to burn? Yeah, that's it. I grab the keys to the truck, then we can get the fuck out of here. A jsme ve hře. A můžeme si prohlídnout těch úchvatných 30 snímků za sekundu v akci spolu s tou opravdu nepřekonatelnou grafikou. Dobře, dělám si prdel, ta hra nevypadá upřímně moc dobře, ale není to zas tak strašný. Jsou tady pasáže, které mají opravdu špatný textury, ale jsou pasáže, které vypadají docela dost dobře. Celá první hodina, nebo možná i víc, protože dál jsem to nehrál, je hodně výpravná. Je tady hodně filmových ukázek, hodně flashbacků, vyprávění, takže si můžete hezky v pohodě sednout a užívat si hodinku krásného mafiánského příběhu, i když tentokrát už to jsou spíš gengy. Takže Lincoln, ne? Ty můj opič, teda to nemůžu říct vlastně. Budeme mu říkat čokoládovej média. To je podle mě skvělý a vůbec nikoho to neuráží. Still not sure about leaving him like this. He came through with the truck just like we asked. He agrees his partner to make it look good. Wow. Why take the chance? Takže my jdeme okrást federály a tady ten frajer nám dovezl auto a ještě zastřelili parťáka, aby se předvedl. No samozřejmě, měli bychom být opravdu opatrní, když krademe od federálu, ale tady pod tou maskou je, opravdový člověk, co má rodinu, kamarády, co možná byl jenom zoufalej, co má opravdový city a... Bezpečnosti není nikdy dost, OK? Bezpečnosti není nikdy dost. Mimochodem v téhle hře se s tím vážně neserou. Jsou tady brutální výjevy, slovník tady lítá úplně všude, takže mi to krásně sedne. Ale je tady jedno slovo, začíná na N, a jeho tady vážně hodně a to nebudu používat. Proto máme radši čokoládový médiu. A budeme řídit, no dobře. No dobře. Počkat, ty chceš po mně, abych řídil. To není dobrý nápad, ale nejdřív. Feed a gator, nakrmte si aligátora, dvě kuřata za úchvatnou cenu 75 centů. 75 centů za dvě kuřata, to musíme vyzkoušet. Tak, schválně jak dlouho zvládneme bojovat proti aligátorovi. O, už se blíží. O, už se blíží. Ne, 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 ne. Dobrý, ještě se odtřistí jdeme dostat. Můžu tady vylíst? Aha. Uchvatný. Daleko jsme nedoplavali. Aligátoři. Já jsem to musel vyzkoušet, OK, a jestli se nepletu, tak za tohle dostanete dokonce i achievement. Takže to by byl hřích, kdybych tam neskočil. Já vím, že jste to chtěli vidět. No dobře, tak jo. Tentokrát už nebudeme dělat kraviny. Moment, to je checkpoint zase zpátky tady. To ale já si myslím, že splavat mezi aligátorama je furt lepší, než když já budu za volantem. Sorry. Tak. To bychom měli nač riskovat. Přesně moje slova. Přebijeme si svoji bouchačku. Mimochodem ty zbraně jsou tady... Jsou tady věrně vymodelovaný, akorát že mají vždycky jináčí jména, než jaký by měli mít doopravdy. Takže jenom abyste se potom nedivili, když tady budu říkat názvy zbraní, který jste nikdy v životě neslyšeli, ačkoliv ten model vám přijde povědomý. Tak jo, Federální banka, jo, to máme začátek, to má takový pěkný GTA 5 začátek, heist ve Federální bance, to dopadne výborně určitě, nikdo nás nezradí ani, kdo by nás do prdele zradil, speciálně když jsme Černoch, okej,
The old man wanted us to keep one of the guards alive, help throw the feds off the trail. Like you said, I take a chance. Besides, if I learn anything from being over in Nam, someone's willing to flip sides once, they're probably willing to do it a second time. Fuck you in the process. So answer me this. What's the craziest thing you saw over there? You don't want to know. Hell, man, I'm a taxpayer. I got the right to know how my money's being spent. Oh, Georgie Marcano pays taxes. Damn right I do. That's how they got Al Capone, and I ain't going to prison for no fucking tax bill. Huh? So come on, you gonna answer the question or what? We on the coast of Quang Nai, evacuating the civvies for Charlie overran everything. Anyway, we getting him onto a medical ship, and this woman walks up. You're gonna attract the cops. Well, what's that? Hold up, to jenom škrábnutí. Anyway, we getting him onto a medical ship, and this woman. You're gonna attract the cops. Ale nepřitáhnu fízly, tohle still si nikdo nevšimne, okay? Getting him onto a medical ship, and this woman walks up. She got a baby in one hand and the leash to a pig in the other. She starts up the ramp, and the MP stops her, tells her you can only bring one thing on board. So she tosses the baby into the water. MP goes ape, tells someone dive in after the kid, starts screaming at the woman, wants to know what the fuck she's thinking. You know what she says to him? She says, I can always have another baby. Jesus fucking Christ. Hey, man, you asked. Yeah, but I thought you were gonna tell me a story about some gook getting his dick blown off or something. I mean, god damn. It's not a fault. But not like you think. The conditions over there, man. Jesus Christ. One day you're raising cattle, tending your rice. Next day everything bombed flat. You put people up against the wall, they will do anything to survive. That better been one delicious fucking pig. Když už tady mluví o tom, jak vlastně Lincoln Clay, naše hlavní postava, kurva! Ne, v pohodě, já to jenom beru sklad, musíš mi věřit, Sammy, teda Georgie, kurňa, musíš mi věřit, jo? Tak, my jedeme v protisměru, koho to tady sere? To jste 68. baby, svoboda a marihuana všude okolo. No nicméně, když už mluvíme o tom Vietnamu, tak vážně doufám, že tady bude třeba aspoň jedna flashback mise, kde budeme hrát ve Vietnamu. To by bylo skvělý pro ten příběh a rád bych si to prošel. Back it up to the loading dock. Some of these fellas might get a little rough with the language and... Well, ain't like I never been called nigger before. I know, but I'm just saying, if I go along with it, ain't nothing personal. Look, the only thing I care about is getting our hands on that money. Vždycky tady jsou v tom příběhu takovýhle předrenderovaný scény, filmečky a to vypadá docela dost dobře a pak se to přepne zpátky do té samotné hry. No, tak otevírej, protože tohle to já samozřejmě nezvládnu a už vůbec by nevěřili mě. Put your IDs up the glass. We're part of the Boeing crew. The fuck's this shit heel doing here? Affirmative action. You know how it is. Old country is spinning around a goddamn toilet. You can follow me. As for you, go on and grab those bags off the truck. You'll be carrying them to the burn room. No, jistě, že tohle to je práce pro mě. $238,546. Small bills mostly. I'll have Miss Gale call up to your office when we're done. She'll confirm the delivery. Appreciate it. Snaž se nevypadat podezřele. Jenom Černoch, který se ve federální bance táhne peníze. You packing anything? Still in training. Good. One less goddamn thing for me to worry about. You can pick it up on the way out. Buying rooms down in the cellar. This way. Spalovna. I ain't seen these parts before. Y'all's over in Georgia for a while. He just got out the service.
And my cousin's been trying to get on here for over a year now. Was in the Navy for two tours, got medals falling out of his ass. Government tells him thanks, but no thanks. That's a crock of shit if I ever heard one. Sad day when a God-fearing white man can't get a job, but ain't your nigga who staggers in his hide on the spot. Cože? Mám takový pocit, můj kamaráde, že za tyhle ty rasistický keci chcípneš první. Co to jako má bejt? Můžeš to otevřít, ty hňupé? No, excelentní. You bastards better not be playing with each other back there. Fuck you! Christ, look at that. Didn't know y'all held that much gold. That Washington's been shuffling around on account of the war. It's here, then it gets sent to Dallas, then it comes back. It doesn't make a lick of goddamn sense. No, mám takový pocit, že tohle zlato už vážně do Dallasu nedojede, ale myslí si, co chceš, ty idiote. A ty jo, já opravdu dokážu ocenit kvalitní pec a tahle je krásná. Tak kde se flákáte, vy hňupové? No konečně. Put those bags on the table there. Never done this detail before. Figured it'd be bigger. I guess the job done. Only time there's a problem is when the flue clogs up. Fuck, that's some heat right there. Used to use coal for it, but a year or so back we switched over to oil. Maintains a more consistent flame. Hoří to mnohem líp. Come around the house trying to switch me over to oil. Told him I wasn't interested. I never was neither till I saw this. God, that guy was an asshole. So last. Danny and Ellis should be coming up anytime now. Give me a second. To se mi líbilo. První člověk, který ho tady zajebete a tím, že mu nadpete rovnou tady hlavu krásně do ohýnku. Jo, tohle to je přesně pro mě. I know what the fuck I'm doing. Přesně tak, Stealth Master 3000, jdeme na to. Všichni znají můj stealth postup a tady bude mnohem lepší než kdykoliv předtím. Pouchačka, děkuji. Jeden Elderson. His name's John. Starts laying in them. Tak, to bychom měli. Federálové, kteří jsou tu, jsou na sračku. Trench. Jasně, samozřejmě, mění zbraní, pohodička. Můžete mít vždycky dvě, jestli se nepletu. Oh, výborně. Ten soundtrack je tady skvělej. Well, I'll be damned. All right, go for it, Godzilla. Holy fucking shit. It's beautiful. All right, I'm gonna take care of this room. You see what you can get from outside. Once these boys punch you with that drill, we're gonna start throwing this down. God damn it! You triggered the fucking alarm? Shit, I didn't notice this cage was on a different system. All right, we're gonna hold off the guards until Danny's done drilling. Hey. I'm gonna pull this off. Oh, Georgie, ty seš kus namydlenýho kokota. Nemohli jsme nejdřív vyzbírat tady ty prachy, ty musíš jít rovnou do zadní místnosti, viď? Haha, tak jo, vyzkoušíme, jaké je tady. Jak dobře se střílí na 30 FPS? Odpověď je, nemoc dobře, ale dostačující. Tak, to máme dvojitý headshot, sebereme si munici samozřejmě. Federální prasata, mimochodem, to jak tam řekl u toho trezoru, jdi do toho Godzilla. Godzilla je z Japonska, ty idiote, když už chceš být rasista, tak aspoň to dělej správně, OK? Co vy tady sráči, schováváte si za bedno, to vám nebude stačit, kuzíku. Tak, dobrý. Jak to vypadá, ještě tady máme nějakýho, o, ale pán si přinesl brokovnici, tu bych si s dovolením počil. No jo, pomoc při míření, nepotřebujeme pomoc při míření, kurva.
Pumpovačka. Tá je moje. Goddamn, we shall kick the hornet's nest this time. Only way we walk out of here is if we get the weapons stored in that armory. Bust the door open. I'll watch our asses. My old man gonna shit a brick when he hears about this. Fuck! Fuck! Come on, open! Tak co je sakra, ty nedokážeš ani vypáčit dveře? Do prdele si to zase dupro jednou na prácičku s profesionálem. Uhni ty hňupe. Tak, jak se tady páčí? A odhal zámek. A vypač zámek. To zní jednoduše, to zní dost jednoduše. Takže nejdřív zelenou zónu. A potom znova zelenou zónu. Co je na tom těžkýho, Georgie? Můžeš mi to do prdele vysvětlit, s čím si tady kurva zápasil? Oho! Co pak to vidím, že by M60, pojď k tačkovi, s tímhle dokážu pracovat, s tímhle se budou trhat prdele jedna radost. Shit man, these guys ain't fucking around. Face way worse than this over in Nam. Little smoke don't be shit. Stay close to the vault, watch for the drill. I'll deal with these assholes. Oh yes. Tak jdeme na to, chlapci. Co to? Well, Sammy had men all over the place. One of them worked at a cleaner's and stole the uniforms Georgie Marcano and Lincoln Clay wore on the day of the robbery. Another one was a janitor at the Federal Reserve, and he provided a rough layout. The robbery of the Federal Reserve was timed perfectly, and none of it would have been possible without the involvement of Sammy Robinson, Lincoln Clay, and the rest of the black mob. You just come from Vietnam? That's right. I was a Marine in the Pacific. You can take it from me. Just because you're home doesn't mean you're back. You understand? People around here, they don't get it. Never will. Keep your ass out of trouble. I'm late. Got caught up crossing the bridge. Don't worry about it. Excuse me, sir. I'm looking for my stepbrother, Lincoln Clay. You seen him? He used to get ticked off if you were even a minute late. Kiss my ass. There he is. How was the trip? Here's how this is the first time in 4 years and somebody telling me where to go, what to do, or how to do it. It was fucking great. What's new with the old man? Man, don't even get me started on Pops. He used to pull his head out of his ass. Same as ever then. Brother, you have no fucking idea. Damn, Ellis. She's looking good. Just like I left her. Man, even I know not to fuck around with your cop. All right, come on. I'm ready to go home. Kurňa, taková nádherná kára a já ji teďko určitě prvotřídně dojebu. Mají tady zavřenou 4 roky a potom přijde nějaký impotent a hnedka mu jí škrábne. Klasika. Jinu dobře, tak nahodíme si cíl cesty. Takže herní území je dost velký a je rozdělený na jednotlivý čtvrtě. S tím, že vlastně potom to funguje tak, že vždycky děláte bordel v těch jednotlivých čtvrtích, v těch územích, abyste vyprovokovali takovýho, řekněme, bose, toho hlavního frajera v té čtvrti a to, když zabijete, tak ji potom přeberete a rozdělíte ji svýmu gengu, ale předpokládám, že to se tady dozvíme potom později. To zpětný zrcátko je strašný. What if the plane crashes? What if the train's delayed? What if they call him back? And he goes stand in front of the kitchen window and sip his whiskey like he was expecting you to come strolling up the sidewalk. Don't say nothing about me telling you that. I won't. He'll be fine once he sees you. Ever since Mama Hell, you know how he gets.
Hej, hej! Dobrý, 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 v klidu. Hezky v klidu. Jenom to nikoho nenárvej, prosím. Tak, máme tady svého nevlastního bratra, protože samozřejmě Lincoln Clay vyrůstal v sirotčinci, který pro něj byl prakticky jako domov. Pozornost policie a kurva, jsou tady chlupatý. Hej, dobrý, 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 dobrý. Tamhle je strážník, to je v pohodě, jenom se projíždíme. Started selling weed. They call and ask me if I want some. I say sure. It's free money as far as I'm concerned. Hey man, be careful. Oi, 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 vytoč to, vytoč to. Where was I? I say sure. It's free money as far as I'm concerned. Anyhow, a month back, Marty drops me a line and says they're moving into heroin, that they're looking for a partner down around these parts. Can't imagine Sammy was too keen on that. I never told him about the weed. That ain't nothing to nobody. But this, I gotta talk to him about. I ain't said more than three words and he's yelling about the feds. How we don't need J. Edgar up our asses and what the fuck am I thinking? Selling dope with kids running around the neighborhood. We ain't selling no dope to no children. Like they got any money to begin with. Fucking around aside, heroin was pretty serious shit. Knew a couple guys over in Nam who were running it. Wound up pissing off the wrong person. Got their throats cut. Shit, man, I know what's what. That's why I'm talking to Georgie about it. There's no way Sal's gonna go along with that. Georgie says he'd keep his old man from fighting out. We'll steer clear of the high-low in Frisco, just selling the French wall. Georgie's Uncle Lou won't say shit as long as we give him a taste of the action. I don't know, man. Georgie's a cool cat and all, but heroin ain't the kiddie pool. Come in on it with us. I bet. Fuck it, it's your car. Bash it up all you want. Talk away your plan, Sammy. Anyhow, like I was saying, come. Takže George začal prodávat travičku do Empire Bay. Oh, Empire Bay, to zní docela povědomně. Zajímalo by mě, jestli do toho nehrabal náhodou jistý pan Skaleta. Look who I found panhandling out in front of the train station. Pleasure, man. Boy, I send you to bring Lincoln Clay home. Not the big nigga who ate him. Well, shit, old man. I finally went somewhere they knew how to cook. Welcome home, son. How are you? I'll be better once I get some of that shine in me. I always did love gone whiskey. I would like to make a toast. My father used to say that the real worth of a man came from the mark he left on the world. When Lincoln first told me he was joining the military, I was against it. Too dangerous, I say. Let those people fight their own war, I say. But then I realize Lincoln needed to go out and make his mark. And that's precisely what he did. I'm so, so proud of you. For Lincoln! Bienvenue à la maison! For Lincoln! Bienvenue à la maison! Good to see you. It's so good. Nice seeing you, Lincoln. Oh, I kept you in my prayers. I really appreciate that, Father. Now who wants to get shit-faced? It's hard to explain what it's like coming home from war. Elation. Fear. Guilt. Imagine being trapped in a dark room and there's no way out. And every fear, every nightmare you ever had is in that room with you. And there's no escape from any of it. And then, one day, a door opens, and you're free to go. Just like that. The thing is, you made your peace with your terror and your fear of death. And now part of you is afraid to leave it behind. But what choice do you have? Every soldier has to walk through that door. One way or another.
Man, whiskey's going to hoit in the morning. Hell, man, just sleep it off. The room's the same as he left it. I'm going to take the basement. The basement? Why the fuck you want to crash down there? I'll see you in the morning. Man, that wall must have really fucked you up. Ellis to má možná velkou prdel, ale když přijedete z Vietnamu a nechcete spát hezky ve svým pokoji, ale místo toho se radši jdete složit do sklepa, to znamená, že je něco špatně, nicméně, vidím tady číslo Playboye, kurňa, tohle to mi zlepší, to usínání, Delray Hollow, časopis Playboy, takže jo, Playboy je zpátky, dámy a páni, čili pokud samozřejmě si budete chtít zahrát Mafii 3, abyste trošku pohonili brko. Co to tady ještě vidím? Heleme se, ještě tady dokonce jsou i jakýsi Vargasovy kresby. Jaký ty collectibles tu rozhodně jsou. No nic. No, i to tady vypadá to hodně pěkně. Ta atmosféra té hry je super a dost dobře jí dotváří ten soundtrack, protože tady jsou opravdový hitovky, ale samozřejmě kvůli copyrightu, kvůli porušování autorských práv, a musím mít stlumenou tu hudbu ve hře, takže si to tolik neužijete a nebudete tolik nasáklí tu atmosféru, ale když to budete hrát sami a budete projíždět město, tak rozhodně se vám ten soundtrack bude opravdu líbit. Teda, pokud nejste nějak ujetý na současné sračky a opravdu dokážete docenit tu starou dobrou klasiku, v tom případě teda. Tak jo, jsme teda první den doma s tím, že tohle je týden předtím, než se rozhodli udělat ten heist, nebo tak nějak, na tu federální banku, takže teďko se tady dozvídáme, jak to bylo, potom co Lincoln přijel z Vietnamu, ale potom se asi zase vrátíme zpátky do té banky a potom bude pokračovat ta opravdová dějová linka, předpokládám. We barely have two nickels to rub together, now we're paying for all that food. Jesus Christ! Watch that mouth of yours. We wouldn't be in this mess if you would have listened to me. What mess? Not something you need to worry about, Lincoln. I got it under control. Under control? God damn it, you need to... Boy, I'm not warning you again! Have it your way, old man! Let him be. He needs to cool off. You mind telling me what's got him so riled up? We've been having problems with the Haitians. But like I say, I got it under control. Well, truck's all loaded up. I figure we got enough out there for... Should I come back? In honor of your returning to us safe and sound, I made a donation to Father James here. Supplied him with food he can hand out to some of our needier family. I was hoping you'd lend me a hand, Lincoln, and give you a chance to see the neighborhood. This thing with the Haitians, how serious is it? Ah, you know Ellis. Someone looks at him the wrong way, he's on them like a wet dog. Like I said, I can come back. Nonsense. Lincoln needs to get out. Enjoy the day. Besides, be good for the two of you to spend some time together. Go on. Those people waiting on their food. Oh, I saw Langan a couple times once he was first back. He told me he wanted to leave town, head out to California. Now, he had a friend in the service who could get him a job working at the Mare Island shipyard. And the only reason he came back was to tell Sammy and Ellis goodbye. But then he found out about the trouble Sammy was having with those Haitians. So he decided to stay and help. Those Haitians, they are bad news. No talking Lincoln out of it. Whatever else he might have become, Lincoln was always loyal. If you go out there, what'll they have you doing? Welding, most likely. 3-month apprenticeship to start, then the union lets you in. You tell Sammy and Ellis? Not yet. Gonna wait a few days. Didn't want to spring it on them since I just got back. Well, they won't like to hear it, but they'll come around. You need to do what's best for you. Go ahead and start serving those folks. I'll be back. Nah,
Lincoln Clay, který tady po návratu z Vietnamu bude dělat poctivou práci. Určitě, tohle to by fungovalo, tenhle scénář, kdyby se to všechno neposralo a nepřišli tady hajťani, nebyl tady nějaký dloužek a všechny tyhle ty věci. Nicméně ještě jsem zapomněl trochu okomentovat ten jízdní model, protože to opravdu spoustu z vás určitě zajímá. Mafie 1 a 2, dost lidí to hrálo kvůli tomu, že si prostě užívali jezdit, užívali si třeba jenom ten režim jízdy a podobně. Čili jízdní model je docela důležitý, protože vozový park by tu měl být rozsáhlej a měli byste trávit za volantem dost času, bohužel pro mě. Ale já opravdu nehraju moc závodní hry, prakticky vůbec, čili to nemůžu moc posoudit, nicméně není to zrovna ideální. Aspoň teda mně to tak připadá, ale není to katastrofa, jako se některý lidi báli. Give Sammy my best, Lincoln. Yes, sir. Tak, jednu plnou nabíračku, užívej, ano, ano. To je ten gameplay, na který jsem čekal 14 let. No jo, tak, počkej, já to musím ovládat. Thanks. Nice to see you. You delivering a real blessing here, Lincoln. Thank you. Blessing's mine, ma'am. Tak samozřejmě, že ano, když je to zadarmo. Couple days back and they already got you working? I'm happy to do it. Means a hell of a lot to all of us. Tak, ještě nějaký hladový krk tady. Užívejte, paní. It's a fucking shit show. I'll see what I can do about that. Hey there, Lincoln. How are you, Regine? I'm good. Nice to see you around the hollow again. Nice to see those big brown eyes again. Well, they'll be over at my aunt's place with the rest of me. You should stop by. Oh, booty call. We got trouble. Run, Regine. Co to kurva? Na výborně, hajťani, jasně, že jo. Tak pojď, čuráčku, dostaneš. Vypadá to, že tenhle ten si užil to jídlo zdarma absolutně nejvíc. Hoho, krásný vypínáček. Tak pojď, zmrde, pojď, zmrde. Zkus si to. Výborně. Počkat, ne. Ty skurvy synu, já tady jdu na férovku. Jeden proti třem a ty do mě jdeš pistolí. François Papadoc Duvalier was elected president of Haiti in 1957. By 1959, he had created a secret police called Tonton Macoute, and people started to flee. Most of them settled in the southern United States. Now, mixed in with the good, hard-working people were hardened criminals. They formed the backbone of what became the Haitian gang. Now, Lincoln found out they set up in the swamps and were led by a man named Baca. You and Father James done already? We got jumped by the Haitians. It's time you level with me. Tell me what's really going on. Yes. I suppose it is. Seven months ago, folks in the hollow started getting robbed. Money, jewelry, things of that nature. Didn't take long for us to figure out it was the Haitians. Then those bêtes on velour started going after the lottery. How much money are we talking about? How much? Enough that we're in deep shit with Sal Marcano. Haven't kicked up to him in 3 months. Jesus Christ. If I deal with them, that gives us time to settle up with Marcano, right? Let me worry about Sal. He and I go way back. But this thing with the Haitians, it's time for it to end. You and Ellis need to handle it. How are we gonna find them? Back in the 20s, folks used to pull salt out of the bayou. They even built themselves a little shanty town. When the Depression hit, they abandoned it. That's the only place this could have come from. We're gonna need guns and ammo. Call this number. Do it away from here. No sense tipping anybody off. Or we could sweep the hollow,
track down and kill every last one of those cocksuckers, then we wouldn't have to worry about it. The last thing folks in this neighborhood need to see is colored people killing each other. Do this quiet. Away from here. Once we eliminate whoever's running the show, the rest of them will go down on their own. Trust me. All right, soldier boy. I'll follow your lead. Be careful, yeah? Those Haitians are a hard people. Do not ever underestimate them. C'est lui qui sait diverses sait. Suscite l'hostilité. Něco málo francouzštiny jsem se učil, ale prakticky všechno už jsem to zapomněl upřímně. You sure this is how you want to play this? Last thing they're gonna expect is an attack from the water. You head back round to the row. Stay with the car. I'll meet you over there when this is done. Hope you know what you're doing. Trust me, Ellis. Here in a bit, this'll all be behind us. Možná se divíte, proč tady byl takhle prudký střih, ale normálně bych tohle to neudělal, jenže ta skurvená hra mi padnula, což je jeden z problémů při vydání. Teďko momentálně v pátek, o víkendu by vývojáři už měli vydat snad ten patch, že to poběží na 60 snímků za sekundu, čili to bude mnohem lepší, co se týče kvality. Ale já to tady jenom na chviličku pauznu, abych to vysvětlil. Já to vážně nechápu, protože 3 měsíce zpátky byly normálně na YouTube vidět gameplaye z Gamescomu, z E3, kde to běželo na 60 snímků za sekundu a vývojáři říkali, že na PC to určitě bude v 60 snímcích za sekundu, což je u nových her, speciálně u stříleček, nutnost. Jenže potom, den před vydáním hry, napsali omluvnou zprávu, že ta hra vyjde na PCčko, bohužel se zámkem na 30 snímcích za sekundu a že potom najednou se podívali, samozřejmě ta hra vyšla a obrovský průser, na Steamu 40% recenze, jen tak mimochodem, a všichni byli nasraný, protože na 30 FPS to prostě vypadá mnohem hůř a hraje se to hůř. Takže oni teďko rychle pracují na tom, aby to fungovalo, aby to bylo pečnutý a není to jediný problém. Ta hra taky padá. Naštěstí se mi ta předchozí 40-minutová část nesmazala, ale má se uložila. Což je dobře, protože kdyby to bylo jinak, tak se z toho asi poseru. Sleduj své nepřátelé, nenech se jimi spatřit. No jistě, že jo. Klasický indikátor tu je na, ve středu toho. No, je mi to jasný, já vím, jak stealth funguje, tady nejsou žádný revoluční prvky, je to tady všechno tak nějak při starým, teda ne při starým, co se mafie týče, ale co se týče klasických stealth her, tak myslím, že tady to je docela dobrý, protože většinou je zaškrtíte docela dost rychle, pak by tam měl být dokonce i ten nůž, který do nich pořádně vrazíte, čili tím se to ještě urychlí. Tak, jdeme krmit aligátory, whoop, padej ty zmrde. Dneska bude skvělá večeře pro mistra Gatera. Tak, bacha, bacha. Teď bychom ho už mohli zastřelit, ale ještě chvilku počkám, než vytáhneme bouchačky a půjdeme na ostro. Tak, nejdřív nabereme munici, kdybych našel ještě nějakou automatickou zbraň, tak by to bylo super. A potom už se můžeme pustit do těch masakrů. Ono se na těch 30 snímků za sekundu samozřejmě... útočná puška. Well, thank you. Ona se, teda takhle, ono se, hele, tady je ten nůž a ten si nemůžu vzít, jo, to je kříž nějaký, nebo kůl na upíry. Ale na černochy asi nebude zabírat, bohužel. Ono se na těch 30 snímků za sekundu samozřejmě dá zvyknout. Evil Within jsem třeba takhle dohrál celý, protože tam nějakou dobu prakticky nebyla jiná možnost, a to mělo ještě ten debilní ořez. Ale je to prostě špatný, když slibovali něco jinačího a pak to z nějakého důvodu nedodrží. Pískání můžeš přilákat pozornost nepřátel a rozdělit jejich skupinu. Pískání je z nějakého důvodu na tlačítku Delete. To je nejdebilnější placement, jaký jsem kdy viděl. Každopádně. Bum! Tak, krása, tyhle ty máme vyřešený. Co to tady je? Tady je někdo uvnitř? Ha? Máme tady nějakého zmrda uvnitř, nebo ne? Já myslím, že stejně, tady upřímně tichý přístup, ten mám rád, ale jenom v některých hrách ve stylu Deus Ex nebo Dishonored, ale Mafia 3, myslím, že tady to opravdu nebudu hrát na tichý postup. Tady prostě pojedeme a budeme ty zbraně používat, speciálně když už je tady kurva máme. Tak polestuj krysy. Uj, hej! Jdeme za tou pohovkou, to je zmrdeček. Haha, chtěl jsi naběhnout, viď? To já ji trefím
Takhle stačí jedna rána do hrudníku z téhle pušky a prostě končí. To je paráda, to ani nemusím střílet na hlavu. Jinak nevím, jak je to tady se životama, obnovujou se vám životy? Jo, obnovujou se vám životy, tak to je dobrý. Pistole Masterson, ta je lepší než ta, kterou mám, nebo? Si budu muset trošičku samozřejmě zvyknout na ty zbraně. Za prvý na to, jak se tady střílí. Mimochodem toho, střílí se dobře, musím říct. Některé zbraně by potřebovaly trošičku silnější zvuk, protože ty pistole z něj spíš jak vzduchovka. Nebo moje oblíbená sešívačka, ale brokovnice třeba zní docela dost dobře. Celkově ten pocit ze střelby je celkem v pohodě, nějaký ten recoil tam je. Takže jo, není to špatný, akorát teda frajeři by mohli trochu líp reagovat. Tak, dobrý, co to tady je, co jsem si to vzal? Jo, lékárničku. Tady teď nevím, jak to funguje, to si dáte rychlý léčení, když už na tom jste blbě. Myslím, že tady to je, tady si pícháte adrenalin snad. Protože samozřejmě, léčení je pro sráče, adrenalin, to je ono. Prdele! Jsem se nemohl trefit, takže krapec jsem spanikařil. O, revolver, ovšem, ale to musíme zkusit. Jo, je to revolver, je to revolver. Ukáž. Nádhera. To je Magnum. Ho. To je dost dobré, to se mi líbí, to se mi hodně líbí. Ale kurva. No, tak máme už úplně všechny, si musím zase switchnout zbraň, teda pistol, protože mi došly náboje do revolveru. Byla to sranda, dokud vydržel. Tak, ještě někdo vevnitř. Tada. Aha, já teď nevím, čím se používají ty lékárničky, ale asi až budu dostatečně zraněný, tak by mi to měli říct. Do piče! You made a big mistake going after the Hollow. The man you're talking about took me in when I had nowhere else to go. You are no better than you. You can't take those stones! You fucking pig! Damn you to her! Take it easy! Take it easy! He kept me in there, locked in there, day and night. Beat me, use me! I kissed you, motherfucker! You and your entire goddamn family! He's dead! He can't hurt you anymore. It's over. Over. This is never going to be over. Pajam! Fucking Haitians. To jsou hlášky. Molotov jsme ještě získali. A molotovy se tady dají házet docela pěkně. Jenom takovým pěkným. Takový, řekněme, pohyb zápěstí a molotov už letí. Tak, oni jo, jasně, jí tady držela zneužil. To byla Cassandra, to je potom jedna z těch hlavních postav v příběhu třetí mafie, jestli se nepletu. Pak je tam samozřejmě ještě pan Vito Kotleta a nesmí chybět i, jak se jmenuje ten poslední? Ten s tím fešným knírem, který smrdí poslanečku, Burke. Myslím, že se jmenoval Burke. Prdele! Tak, OK, molotov je na Gčku, potom jenom samozřejmě, jo, OK, dobře. Na Ypsilonu si můžeme vybrat a Gčko hezky podržíme. Ej, výborně, munice do té pušky, to se mi hodí, protože to se mi zatím, a se mi dost líbí. Tak, čuráci, o, už nám prší. Vypadá to pěkně teďko momentálně, takhle to má tu správnou atmosféru, když prší. Jenom ty snímky samozřejmě. Tak, kam pak utíkáte, vy kreténi? Dá se střídat i na takovouhle dálku, to se mi líbí. Ostrostřelec, doufám, že to bude nějaká snajperka. A ideálně, kdyby tady byly i nějaký, dejme tomu, tlumiče, nebo ještě další možnosti, jak vlastně to kosit některé ty základny nebo outposty potichu ve stylu Far Cry 4, řekněme.
Kdyby to bylo super. Ale jestli to nebude, jestli tam nic takového nebude, tak si nestěžu, protože tohleto kosení je taky pěkně jednoduchý. A předpokládám, že potom tady budou těžší skurvisení. A Magnum! Jsme měli vyzkoušet ten molotov, když už mám tu možnost. To je kokot. Z klasika. Tak, ukáž, ukáž. Whoop! Jak ho tam jen tak mrdnul tím zápěstím. Tady ten frajer uhoří svědomím toho, že ho trefil molotov, který tam cápek prostě jen tak úplně líně mrsknul. Táhni zmrde. Tak, už tady je. Já myslím, že bychom si to měli... A kurva, počkej, kde je to léčení? A adrenalinový injekce. Pomocí adrenalinový injekce můžeš plně obnovit své zdraví. To je dost dobrý. Najdeš je v lékárničkách, můžeš je koupit u dealera zbraní a zmáčkneš téčko a tím se vyléčíš. Dobrý. Máme ještě jednu. Je to vlevo dole, ten interface, tam máte peníze, poškození, který jste udělali, nějakou munici, pak tam je ten molotov, lomeno granáty a další věcičky. A samozřejmě tyhle ty adrenalinový injekce. Tak pojď. Tak, je to zase klasický cover shooter, jste v krytu, z něj se vykláníte a střílíte. Tady jsem jako nečekal upřímně, že by tady udělali nějakou revoluci. Akorát je to všechno takový, je to dost svižný zatím. Zatím jako tady bez problému to můžu prostě proběhnout. Kostit tady všechny zmrdy, akorát to krapet musím hlídat. Oj. Ty už jsem na tom blbě. Kurva drát, že jsem si obnovil zdraví. No nejsem nesmrtelný zatím. Nevím jak to tady bude, že bych si mohl potom vylepšit to zdraví, nebo si koupit neprůstřelnou vestu, řekněme. Kurvy. Jo, pak to jede! Kdo to pro mě přijel? Kurva! No, pěkný. Tak. Myslím, že jsme to vymlátili všechno. Zdravíčko, Elisy! Ty jsi přijel zrovna... Přijel jen tak, aby si mě odsud vyzvedl, ha? To je hezký. No vlastně, když jsme tady byli na začátku, tyhle, kde jsme měli zaparkovanou tu káru. Tak, počkat, já si jenom ještě vyzvednu léčení. Ona už tady asi tahle mise stejně bude končit, ale znáte to pro jistotu. Ještě náboje. No a můžeme jet? Počkat, chceš pokecat? Nebo co? Ne, já řídím, baby. Já řídím. Always gotta get you out of trouble, don't I? You all? I am. How'd it go with Baka? We came to an understanding. He stayed dead, not let him. Let's get back to Sammy's. Can't even tell you how happy Pops is gonna be. Man, this shit with the Haitians has been weighing on him. With them out the way, things will calm down. We're back to the way they should be. Been telling him for months we needed to do something like this, but Pops, he... I don't know. Sometimes I think he's lost the taste for this shit. Just because a man don't rush to violence don't mean he lost something. I know, just makes me wonder what happens... after, you know? No, I don't know. Explain it to me. Don't matter if it's a bullet or the hand of God. We all go sometime, right? I suppose. But Ellis, we don't need to talk about... I pray that Pops outlives the both of us. But if he doesn't, every month... Hey, man, be careful! Kurva, sorry, Ellis, ale já jsem tě varoval. Like I was saying, but if he doesn't, every motherfucker in the hollow's gonna be looking to us or gunning for us. Just saying we gotta be ready when that day comes. Yeah, well, that's not something we gotta worry about right now. So just cool it with your grand plans, alright? Yeah, alright. Jinak další věc, která je trošku problém, aspoň mně to tak přijde, je, že Mafie 3, já jsem jí dal, zvýšil jsem jí světlost o něco, protože ty mise, co jsou ve tmě, jsou opravdu hodně tmavý. Zatímco když to potom naopak zase ve dne, tak je to přepálený a ty textury vypadají potom docela dost vyblitě. A celkově, myslím, že by si s tím mohli trošičku víc pohrát, protože buď si to nastavíte tak, aby to ve dne bylo, aby to ve dne vypadalo dobře, jenže potom vidíte úplný hovno v noci, a nebo to nastavíte tak, abyste viděli v noci, jenže potom zase ve dne, to je přepálený jako svině. Nebo to musíte každou misi pravidelně měnit, což je možná ještě otravnější. Tak, počkám, můžeme si zaparkovat. Ulala! Budeme mít svůj vlastní vozový park, to bych rozhodně bral. The thing Lincoln didn't understand, or maybe want to understand, is that for a man like Sammy, there's always gonna be more Haitians. Now if there wasn't someone going after Sammy, then there was someone else forcing him into a bad situation.
It was never going in. That's how Mencken ended up working for Sal Marcano. You were right about those Haitians being down by that old salt mine. They won't be bothering us again. It was a mistake sending you down there. I should handle my own business. This isn't any different than what I was doing before I left. You probably don't know this. But every night on the TV, right after the news, they show the names of all the boys killed over there in Vietnam. I'd be sitting in the kitchen eating my supper, watching that list scroll by, wondering if today is the day I finally see your name. But you never did. Nothing happened to me. There's only so much luck down the well. Sooner or later, pull up that bucket, there's nothing in it. So, what are we gonna do about Marcano? Pay him his goddamn money one way or the other. Lottery gonna be enough to cover it? The lottery? No. But Sal called a bit ago. Wants you to meet him up the country club. Says he's got something in the works. Square things up between us. The only black folk allowed in there to help. Now, they may not like it, but they're not gonna say no to Sal Marcano. He says you get to come in, you get to come in. Fine. Always did want to see the inside of that place. You need to do whatever Sal asks, yeah? For all our sakes. Yes, sir. Takže odem k se nám další příběhová mise, samozřejmě, ale možná bychom se ještě mohli na konci epizody ukázat trošičku toho, řekněme, trošičku té volné jízdy. Takže co tu máme? Já myslím, že teďko ještě to zabírání těch jednotlivých území není dostupný, čili to budeme mít, až tady splníme nějaký ty mise, až se možná dostaneme až do té části, kde je vlastně ta bankovní loupež, teda ta loupež federální banky, jasně. Takže tak, nicméně, heleme se, jo, režim jízdy. Jo, takhle, tady si můžete dokonce i přepnout režim jízdy, s tím, že potom tam je vlastně reálnější řízení, čili to by mohlo být dost dobrý pro nějaký nadšence, pro nadšence řízení, takže tak. Jinak, já myslím, že dámy a pánové, že tady už to pomalu, ale jistě zapíchneme, já jenom rychle shrnu svoje dojmy. Těch 30 fps je na hovno, ale měli by to zlepšit. Akorát, že dost lidí si stěžuje, že i na těch 30 fps jim ta hra neběží a dost často padá. Mně padnula teďko jenom jednou, ale i tak, jednou za hodinu nahrávání, to není úplně příjemný, pokud se to bude opakovat, tak to je seriózní problém. Čili, čeho se trošku bojím je, že i když vyjde ten patch, se kterým to bude možný hrát na 60 fps, tak dost, bude tam prostě problém s optimalizací a hromada lidí ani nebude schopná se svojí sestavou dosáhnout na těch 60 fps a nebude to jejich chyba, bude to jednoduše chyba té optimalizace. O, my můžeme tady něco vykrást, moment, musíme získat trošičku toho dolárku, když tady nikdo není. Ding, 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 $33 a nikdo nás neviděl, dobrý. Pohodíš se, nikdo nezavolal Fízly, nádhera. Tak, my jsme nechali káru. Jinak ta grafika opravdu je docela slabá, musím říct, ale dá se na to zvyknout, ale to samozřejmě neznamená, že by neměla být lepší. Rozhodně by měla být lepší, ty filmečky vypadají dobře. Ta atmosféra té hry je dost pěkná, líbí se mi, jak je to stylizovaný a nemám problém s tím, že už je to odkloněný od toho zlatého období té mafie, ale že už to jsou spíš gangy a je to vlastně na konci 60. let. Líbí se mi ten soundtrack a ta atmosféra a nemám problém s tím, že hrajeme tady za černou postavu a spousta dalších našich samozřejmě kolegů jsou černoši. Podle mě sedne mi to, líbí se mi i ten dubbing, i ta mimika těch postav je docela dost v pohodě. Myslím, že to bude dobrý, ten příběh zatím vypadá zajímavě, je to pěkně filmově vyprávěný, takže uvidíme, jak to pojede dál. Co se týče toho střílení, tam už je to trošku slabší, protože... Co to je? To střílení
je hodně přímočarý. Je to zábava teďko a je to rychlý, ale doufám, že tam bude velký výběr zbraní a oponentů, protože jinak se to hodně rychle omrzí. No a největší problém budou dost možná právě ty vedlejšáky, kdy budete muset zabírat to území, protože to budete zabírat tím, že budete prostě a jednoduše působit škodu až do určitého limitu a potom se ukáže hlavní boss, toho kuchnete a máte to zabraný a získáte nějaký bonusy jako peníze, nový zbraně, neprůstřelné pneumatiky, podle toho, jestli to dáte Vitovi, Burkovi nebo té Kassandře, takže tak. A s tím, že tam se opravdu bojím, aby to nedopadlo jako dejme tomu třeba Just Cause, kde se to bude furt a furt opakovat ty vedlejší aktivity a začne to být nuda po pár hodinách hraní, že to opravdu bude seriózní stereotyp. Takže snad to ta hlavní linka zachrání a snad budou dobrý ty vedlejšáky, každopádně to samozřejmě zjistíme v dalších epizodách. Toto nasvícení je fakt divný. Všimli jste si to? Jsem tady párkrát objel tenhle blok a nejdřív to bylo tmavý, teďko to je super světlý, pak se to zase vrátilo. No, koukejte na to, jak se to úplně mění. Co to kurva má být? To je kvůli těm mrakům, nebo jako tohle to má být dynamický nasvícení? Tady se zkusím vrátit a zase se to tady rozsvítí. No, tak tentokrát ne. Mimochodem, ten draw distance, podívejte se, jak tady to je vykreslený. Jo, dobrý, tady jenom přechází ta vozovka, dobrý, už jsem si lekl. Už jsem se lekl, že tady to není ani vykreslený, ty textury, to by bylo seriózně špatný. Každopádně zatím to vypadá docela dobře. Vypadá to slušně. Nemůžu říct, že by mě to úplně nějak odpálilo a byl bych super nadšený a nemohl se dočkat, takže si zahraju další hodiny, ale rozhodně to nevypadá zatím jako propadák, takže doufám, že se to i tak udrží. Každopádně, dámy a pánové, tady to pro dnešek zapíchneme. Doufám, že jste si první epizodu užili. Samozřejmě budu natáčet celou hru od začátku až do konce a jakmile vyjde možnost dát tam 60 snímků za sekundu, tak ty videa budou v 60 snímcích, ale teďko těch prvních pár epizod pravděpodobně ještě bude teda ve 30 snímcích. Nicméně. Samozřejmě, pokud chcete vidět celou tu sérii a ještě nemáte odběr, tak bych byl velice rád, kdybyste prcnuli odběr a palec nahoru. Když tady uvidím, že samozřejmě je velký zájem o tuhle sérii, tak se pokusím vydávat videa z toho každý den, možná i víc, kdo ví. No a do té doby, dámy a pánové, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. V popisku pod videem máte hnedka nahoře odkaz na český herní obchod X-Zone. Tam můžete Mafii 3 zakoupit nebo jakoukoliv jinačí hru, jak na PC nebo na konzole. A já vždycky mám pár procent provizi z ceny vaší objednávky, takže děkuju moc. V popisku je i odkaz na obchod, kde můžete mrknout na trika, mikiny s mýma motivama a nesmí chybět facebooková stránka pro všechny aktualizace, informace a Twitch kanál pro streamování. Vypadá to zatím docela dost zajímavé a jsem zvědavý, jak se to bude vyvíjet v dalších částech. Rozhodně, ten dubbing se mi líbí, ten dubbing je dobře udělaný, já jsem docela rád, že to nechali v angličtině, protože na ty černé postavy a celkově na ten přízvuk a takhle to sedí víc a docela si to užívám. Nicméně chápu, že dost lidí je nasraných kvůli tomu dubbingu, protože ta možnost, kdyby tady byla, tak si aspoň každý může vybrat. Tak jako tak, dámy a páni, uvidíme se u další epizody, doufám, že se vám to bude líbit a do té doby nazdar!